Dorůstá vám dítě, vy to samozřejmě víte, občanku už má dávno. Ale stejně v noci nespíte, dokud neuslyšíte, že je zpátky z města. Nebo máte maličko obavu, jaké to bude, až vám vylétne z hnízda. Napomůžeme tomu v meditaci, přetnete si pupeční šňůru, abyste si sáhla na to, že už je vaše dítě fakt dospělé. Jo, uteklo to, já vím. Potom mu budete s nás důvěřovat, aby mohlo udělat chyby. Musí je udělat, vy ho před nimi nemůžete uchránit. A sama jste taky kdysi dělala chyby, ne že ne. A vy sama se posunete do další životní fáze. Přestanete se ohlížet na to, co bylo, a spíš budete hledět k tomu, co bude, co je před vámi. Role mámy je jenom jedna z vašich životních rolí. Přijďte na seminář Léčím si vztah v sobotu 14. června, nebo si přijďte individuálně na konzultaci, pokud nechcete mít jenom pro sebe. Zameditujeme spolu, budu se na vás těšit.